Vítejte u recenze hry Beyond Gravity od Kvíbu. Hra je dostupná za 20 korun pro Android, iOS a Windows Phone. Už během těchto pár vteřin jste jistě pochopili celý princip této hry. Na tom ale není nic špatného. Jednoduché hry jsou v kurzu, bys Flappy Bird nebo Timberman. Tato hra se ale mezi ně řadit nebude. Prostě skáčete z planety na planetu, sbíráte u toho šroubky a matice a snažíte se udělat co nejdelší řadu. Tím pak získáte násobit skóre. Příběh se motá okolo ztroskotaného kosmonauta, který přijde v roji asteroidu o svou loď a musí se vydat na cestu bez konce po svých. A bude to opravdu dlouhá cesta. Hra je totiž nekonečná a nemá žádný cíl. Po smrti začnete znovu a znovu a znovu. A vždy se snažíte doskákat co nejdál. Jeden by řekl, že to bude free-to-play hra, ale není. Hra toho moc víc nenabízí. Jednoduché překážky, různě velké planety a hromadu skákání a sbírání šroubků. Grafika je sice hezká, ale to nestačí. Ani se nijak výrazně nemění prostředí, když se dostanete někam dál, což určitě zamrzí. Za nasbírané šroubky si pak můžete kupovat vylepšení nebo nový vzhled. Moc tam toho ale nenajdete. Není to špatná hra, ale nenabízí vůbec nic nového. Na podobném principu stojí celá řada titulů a některé z nich dokonce přišly i s nějakou inovací. Beyond Gravity bohužel ne. Po chvíli vás omrzí, udrží vás na prvních pár chvil, kdy vám budou odsýpat úkoly, ale pak to opadne a možná už ji nikdy nezapnete, alespoň já to tak udělám. To, že ta hra nemá tlačítko pro mikrotransakce, neznamená, že tak nepůsobí nebo je dokonce dobrá. Není.